Takže jo, čest, tohle je teda můj, jak to ne? Já se dívám na, ne, vy se díváte na to, jak já se dívám na trailer. Reaction, to je trailer reaction, protože toto požádal týpek, John Tucker, já se schválně si říkám jenom dobře jméno, protože mi to sere, když říkám něco špatně. Protože to hned poslal, Joseph Take, take two. Takže tady mi to poslal, jo, vy to zase vidíte, já mi to tady poslal, já už jsem to lajknul, napsal jsem už na to a teď jdu na to. Joseph Take, nebo také? Myslím by také právě, Joseph také. Ale Take, ty je, to fuk. Však mi napíš výslovnost, jestli to špatně říká, nebo klidně vynadej, to nevadí. Ale proč jsme tady? Ne, tohle. Je to oficiální trailer, jo, to jsem řekl, že? Je to oficiální trailer na Warcraft Movie a tohle bude moje reakce. A jak jsem řekl, všechno prožívá vnitřně, takže ale hodně uvidíte, jsem si všiml, jsem právě zkoušel jiný trailer a to, co nevěděl, co to bylo, tak mi bylo tak strašně tíkat oči a pak si to ještě rozebereme, takže jdeme na to. Takže počkáte, já si zhasnu. Tak, vidíme se, vidíte mě. Ne, potřebujete vidět ten trailer. Ale byste ho viděli, já doufám, že už jste se na něho dívali, teda. Takže jdeme na věc, jsem zvědavý. Nahrávám. No to na max? Neslyším hudbu? Jo. For years, our world has been at peace. But something is coming. I can feel it. Dark forces are upon us. Find these beasts, or whatever they are. Our world is dying. There is nothing to go back to. If our people are to survive, we must go out here. Chip. Whatever happens. If we do not unite, our world will perish. This doesn't need to happen. There is one who may help us. For orcs, there is no other life but war. No, but with the humans' help, there could be. Why are you here? To save our people. Can we trust him? They're beasts. They should all be destroyed. Are you sure about that? We'll protect the kingdom. You and I. You'd side with the humans. Against your own kind. This is suicide. We have no choice. We should attack with full force. Whatever you plan to do, do it now! Ne, dost dobrý. Tak si to pojďme projet, ne, žádný cancel, teda cancel. Takže schválně, počkat, jaké jsou moje první dojmy teda. Ty první dojmy jsou hodně dobré. Sice mě štve, že tam nebyly ukázaní elfové, tak doufám, že tam budou, protože v týzdu už jsem je viděl a tady jsou taky, takže já to stopnu a potom se to podíváme. Ale půjdeme se to prodívat scénku po scénce. Takže jdeme na věc. Jsem na to zvědavý teda. Takže tady máme planetu Azeroth. Ještě Kalimdor, ne? Takže tady vidíme hory a nějakého sledce zase na Gryffindorovi, asi předpokládám. Nepředpokládám, nebo to je Orel. Ne, to bude ten Vědmín, ten, co jsem měl na to ptaka, i když tam byl vrána vždycky. Že to nepadá jako Gryffin, ale jako normální Orel. A on letí na nějakou čarodějnou věž. To může... A ne, vypadá to, že tam je jezdec na Gryffindorovi. Že to je nějaká figurka, že tam je něco modrého na něm, na tom ptakovi bakem. Jo, on přistává. Jo, to jsou tíhle, jo. Tak asi vzal král svého někoho. Syna. Věž, ten prostě lidské město. Hej, tohle je luxusní lidské město, to jenom bych chtěl podotknout, že jako v Pánu prstenů byly úplně na hovno města, prostě udělané. To byly strašně malinké, že tam vždycky tam popisují, tam je 10 000 armád, jak přijeli ti koňáci, jo. Třeba jak přijeli ti koňáci,
jestli si to je v Pánu prstenů, tak tam bylo prostě přes 5000 nebo kolik, a ta vesnice toho Rohanu, tam tak maximálně 300 lidí se tam vešlo stěžit, to je trapně udělané. Tohle je kunde fantasy město. Čarodějná věž, někdo mi píše na tým spiku, když má to fakt mám na to čas úplně. Tady, super bitka, orkové napadly lidské obležení. Ale počkat, tady je velký most, vidíte? Tam napravo dole v rohu. Takže to znamená, že to bude jakoby před asi tím městem. Takže to bude vesnička před hlavním městem. Takže to jsou už hodně blízko, jestli je to něco takového. A nebo ten most jen tak prostě udělané, těžko říct. Ale každopádně orkové tady napadly lidskou državu. Oh, lepka, no. Tady je zapíchnutý někdo, vidíte, má nůž v krku zezadu. A vypadá primitivně sežitý ten ork, jakože by to byl orský nůž. Ona, že chtěl někdo na někoho svést nějakou vraždu, vidíte to? A pěkné zbroje, že? Mají. A ten je celkem vyděšený, takže to znamená, že to musel být otec, nebo syn, nebo někdo blízký, kamarád možná našeho hlavního hrdiny lidského. Co to je? Ork skače na lidského rytíře a rozmrdá ho jak svině. Rytířové vypadají dobře jak cip, že takový malinci? A orkové už napadli s kladivama. A je pojem. Ten dostal chyťavku, ten nějaký mladý synek. A ten dostane pořádnou orkskou palicou do držky. Nice. Něco zabitého zvíře podle srsti. A zase náš hlavní hrdina. A to je nějaký, to asi grál. Ten byl hrozně ten herec, nevím. Uvidíme, až bude v akci, a zatím on se mi zdá takový divnej. A to je země orků a nějaká trhlina. A orkové cestou pryč, jo. Dobře. A hustě, že? Takové orské stavení. A to se asi otvírá portál do Azerothu, kde kam budou chodit orkové. A zase na Griffinovi lítí frajer. To je boží vlk, úplně mega mount, doufám, že na něm pojede. Orkové, typci oba dva, pohoda. A před ním má ještě jeden nějaký vlk. Na něčím je, víte? To je chlupaté. A ten bílý je lepší, ten je boží. A tady nejde vidět ten druhý, o kterém jsem mluvil. Ale něco tam bylo, to se viděli. A tady už se dívají zase na nějaké opevnění lidska. A vypadají vyplněně, jakože už pochouří. A nebo to už možná dobili a ty tam jakoby orkové. A nebo tady, tam jsou nějaké prudké pohyby. Se mi zdálo asi, těžko říct. Tohle je úplně mega, ty uši jsou super. Naprosto luxusní render, jako dle mě je úplně nejlepší render na světě. Neříkám na světě, ale je úplně luxusní. Prostě lidi. A rytíři kulatého stolu. Nějaká čarovná frajerka. V pozadí má kopí, vidíte ta frajera, dostane kopí. Ty to je kopí od toho, ježmena Imperiuse z Diabla. A jsou to hodně podobné, protože vím, že jsem se ho chtěl udělat do dřevánen nějak a tohle vypadá fakt jako no. Ten je hroznej. Dějte na to, mám chlupy v puse, zdechyte. Dějte na to město, to je nadhra. Prostě úplně mají ten pobřeží a řeka úplně jak tam proplová, tam je milion mostečků, úplně super, luxus, nadhra, nadherné město. Orský šaman něco čaruje, jaké blesky úplně. Zase, orské kempy, ale už v lidské zemi, Azerothu, protože tam je zelení. Co je tohle? Nějaká super mutantka, jak to, že je napůl člověk, napůl ork? Působí to strašně divně, takové jako, že nevím, co je záč, takže na ní jsem zvědavý, jakože ona mě nejvíc teď láká, co je záč, kde její postava. Zase nějaký frajeros, už se nepamatuju ty Durotara, Durotara je myslím byl ten plšatý s kladivem a to se nepamatuju, kde je. Tady to je, myslím, Durotar, ale se pletu. A dějte úplně věžky, ej, to je boží, že tam prostě mají orkové věžku, prostě přesně jak ve Warcraftu trojice. Barax tam je, jak ve Vatavsku trojice. Nějaké banery a budovy a prostě boží. A ty stromy jsou krásné, to bylo nádherně. Prostě země Warcraftu je úplně nádherná. To asi říká, kdo chce, co chce na grafiku World of Warcraftu, ale prostě je to krásné, je to krásné. Ork jde. A něco se jim děje. Někdo je napadl asi, nebo hoří jim prostě barák. Pistolník, skáče ork, tento schytal kulku, vybuchující město asi lidí, dobrý, něco no,
s lidskou pomocí, to znamená, že tam někdo bude. A pokud znáte jak se jmenuje, historii Warcraftu, tak víte, s kým možná budou bojovat. Já to vím, ale nebudu vám to prozrazovat. Tam byla zase na koni ta lidská orka. Ona tam se s nima kecá. Ne, a co je zač, sakra? Jo, vidíte? Tam je. Ona je vlastně ta prostřední mezi tím... A je to má dobré zbroj. Ten, co se mi nelíbil jako král, nebo co byl zač, tak má dobrou zbroj. Dost dobrou, bych řekl. A ona, co je zač, sakra? Ona vůbec nevím. To save our people. Na Griffinovi letí na nějaké super skály. Možná, že to bude země elfů, to by bylo boží. Já bych chtěl vidět elfy. A zatím tu nikde nejsou ukázaní. Jede na vlkovi, jede na koni. Došlo k očnímu kontaktu, možná, že nějaké porozumění mezi nima, budu uvědět, těžko říct. Další lidi, kteří nemají rádi orky. Taká síla, že zvedne koně, tak to je maras. Čupuje ho tam zničil. Zima, těším se na zimu, já miluju zimu a podle mě se strašně musí těžko rendrovat a jsem rád, že tady dali zimu. Možná, že to budou jen takové záběry, že rok tam už plandrujou ti orkové a takové, ale i tak se těším na ty záběry. Jo, nějaký fistfight. A šamana mlatí. Takže možná, že asi nějaká spíš potička, nejenom jakoby, co se týče jakoby v klanu, že se prostě mlatí prostě jenom, aby se tak ze srady challengeovali, ale asi možná, že někdo něco posral a ty mi dal do držky. Are you sure? Nevím, nejsem si sure. Zase je tu ta neznámá. Oni ochrání. Možná, že právě on se do ní zamiluje a proto chce soustředit se na orkama, ale kde se ona vzala? To, o tom jde. Ne, to je blbost, dobré. Už jsem to zamiluje, ne, blbost. Ale potom co je zač, sakra? Tady. Odporné CGI. Úplně hnusně ty postavy vystupují a jde vidět, že to je zelené pozadí. Jo, navíc ten barák je skloněný takhle, nebo vlastně z našeho pohledu takhle. A ty postavy stojí takhle. Takže to je strašně době. Ale všimněte si skupinka vlastně nalevo úplně, nějaká rodinka, to je podle mě ten týpek, co furt jezdil s tím králem na koni. Možná, že to bude ten zapíchnutý, že ten umře. Tam je jeho žena, asi jeho dcera, tam je vlastně král se svojí asi matku, bych řekl, možná, že to je frajerka, těžko říct, má celkem zajímavé hadry, možná bych dala čistší. A opět napravo je nějaký věčmin, nebo já nevím, co to je za čaroděje, vypadá zajímavě. A jinak straže, banery a počkat, to je pohřeb, dějte, to je pohřeb. Protože tam někdo leží a vypadá to jako pohřeb a budou to zapalovat. Takže možná, že asi ten, kdo umřel, tak to ten, co byl zapíchnutý, tak vlastně možná král, tak ho teď pohřbívají, těžko říct. Tady se podívejte, to je důležité, to je pro mě důležité. Tady, počkej, můžu to ukázat nějak? Vlastně nemůžu to ukázat nějak. Ale úplně napravo, jak je ta skupinka vlastně vojáků, tak nalevo od nich sedí nějací týpci a pod nima je rodinka, ta z těch tří, jo, jak jsem říkal, že tam je ten týpek, co jezdil s tím šéfem naším, potom tam je ta jeho frajerka a jeho dcera, tak nad nima vidíte elfy, jo, a já to zkusím udělat tak, aby to šlo vidět. Vlastně ne, to půjde vidět. Počkat, hej, půjde vidět. Čeká, to zařídím. Tak. Tady, jo, vidíte, kurzor, super. Tady je elf, a tady je kunda elfka. A oni jsou všichni kundáci, mají bílé vlasy, dlouhé uši, to se potom podívejte na ten trailer, až se na to podíváte sami, tak si to můžete pauznout a uvidíte, že má dlouhé uši, navíc je to kobra, takže se nebojí být nahatá, nebo spíš lehce odhalená, a oni jsou mají boží zbroje. Takže to jsem si říkal, hej, doufám, že uvidíme nějaké elfy, a říkám si, doufám, že uvidíme nějaké elfy, protože ve Warcraftu jedničce nevím, jestli byli. Vím, že byli ve dvojce, ale to už byla dvojka. Celkem se bojím teď toho. Čekat, máme to dobře, máme to dobře. Ještě to srovnám takhle. Aha, ne, máme to dobře. Tak, teď to máme dobře. Můžeme trošku posunout, to vidíte, nevidíte moc mě, ale i to. Tak jo, super, takže mačkám tady. Že ti se radujou, asi z pohřbu, nevypadá tak pohřebně, ale nechybí tam mrtvola, tak těžko říct. Možná, že ji teprve donesou, nebo je tam zakrytý. Wars will collide, no, no. Běží, Yusano Bebeč, chce říct. Má úplně dobrý štít, že ork? Lidi, zajatí, lidi jsou zajatí, dívejte, lidi jsou zajatí v kleci orkské. Počkat, ork proti orkovi? Takže to jsou divoci orkové? Aha, takže tam budou asi možná pět frakcí. Hodní orkové, zlí orkové, hodní lidi, zlí lidi. A ta frakce, která musí spojit ty dva národy proti tomu. Pokud se ti hodní orkové s hodníma lidma nespojí proti zlým lidem a zlým orkům. Těžko říct, ale tady vidíme nějaký konflikt. A vy počkáte, tohle i v té roklince, kde došlo asi i k tomu, kde se bavili spolu s těma lidma. Vypadá to tak, že? Podobné prostředí.
Dám mu do držky to kazo na krev, počkat, těři. Což mu vystříkla za na krev? Velká mají rudou, ne? Nepletu se. O, ten je dobrý, takový fousáč. Vybuchy. Orkové napadají. To bude podle mě nějaký brzký konflikt tady tohle. Hele, zachraňuje děcko. Poslal někam po vodě, to bude asi trál, těžko říct. Asi určitě. Pěkné oči měla. To jsou 10 lidí. Šaman, dobře on. Jak to má navázané na ty zuby, to je dobré, nebo na nějaké ty věci, to je boží. Lidi zase v té úskalí a lidi odjíždějí a ten se dívá jako, že fakt asi chcou prostě, aby byli spolu kamuši, ale nějak to nejde, těžko říct. Lidi nabíhávají brutálně do orků. Čo, ta orčice byla dobrá. Aha. Ork dříve. A jsme viděli v teaseru, skače na Griffina. A tohle bude taky podle mě brzký konflikt. Prostě nějaké neznámé příšery nebo něco, prostě nějaká horda zautočená na lidskou državu. Náš princ asi tedy skočí na Griffina. A letí právě pomoc do té první bitky v tom, té vesničce, kde zautočili orkáči. A tu pes smete. Tak, tohle byl asi můj takový to, ještě si to pustíme jednou v celku, abychom se soustředili na to, co říkají, nechceme, takže jsme naposledy. A moje dojmy jsou zatím pozitivní, já se na ten těším strašně, těším se na to víc než na Star Wars, musím říct, protože Star Wars už musel to čekat, v podstatě bude to něco nového, těším se strašně hodně na Star Wars a na tohle se těším prostě víc. To je prostě něco, co jsem chtěl vždycky vidět. I can feel it. Dark forces are upon us. Find these beasts, or whatever they are. Our world is dying. There is nothing to go back to. If our people are to survive, we must make a home here. Whatever happens. Whatever happens. If we do not unite, our world will perish. This doesn't need to happen. There is one who may help us. For orcs, there is no other life but war. No, but with the humans' help, there could be. Why are you here? To save our people. Can we trust him? They're beasts. They should all be destroyed. Are you sure about that? We'll protect the kingdom. You and I. You'd side with the humans. Against your own kind. This is suicide. We have no choice. We should attack with full force. Whatever you plan to do, do it now! Jo, to přesně říká. Ten šaman. Nebo ne šaman, ale ten šmej, ten. Nebo takový ten drsně vypadající. Jo. You side with the humans against your own kind. Jako přidáš se na stranu lidí, nebo humanů, aby si prostě proti nám, proti vlastnímu druhu. Takže to bude asi tak, takže tam budou nějaký fakt divoucí orkové, kteří už tam budou moc plenit a ten Dorotar, nebo ten druhý, jak se jmenuje, sakra, ten si řekne, ne, kamo, nemůžeme to dělat. A potom prostě bude bojovat proti těm, jakoby, bude to složité. Těším se na Warcraft 3, už. Už se těším na Warcraft 2 film. Tady tohle je takový rozjet do toho světa, ale teď už prostě, já doufám, že ty filmy Warcraft pohřbí, já to říkám takhle, já doufám, že Warcraft pohřbí Pány prstenů úplně brutálně, protože jestli se jim povede tenhle film, já věřím, že jo, jako ten nápad je dobrý, mají strašně dobrý lore, je tam toho strašně moc čeho se držet, tak já prostě doufám, že pohřbí, jakože Lord of the Rings je fajn, ale nevím proč, já už mám takhle, já už mám takhle, vždycky se na něj rád kouknu.
Takže to bylo takové to. Napište mi prosím vás do komentů, co si to myslíte, jestli mě třeba nenávidíte za to, že jsem řekl, že Lord of the Rings je prostě shit, ale to jsem neřekl, já mám rád Lord of the Rings, já jsem to dělám furt, jsem to dělal strašně moc krát. Ale prostě věřím, doufám, ne takhle, já chci, aby Warcraft pro mě byla nová vlna a pro všecky, prostě abychom z toho chytli, prostě to, je to super, vypadá to pěkně, vypadá to strašně krásně. Jde vidět, že si tam na tom dali záležet, že to dělali lidi, kteří fakt to mají rádi, že to nechtěli posrat, podcenit a nedělali to jenom proto, aby na tom trhli prachy, jo. A to mají World of Warcraft. Takže tohle je fakt úplně prostě film, který si podle mě všichni zaslouží a ten film si doufám, že bude dobrý a věřím tomu, myslím si, že herecké obsazení je super, jako jak jsem říkal, ten král se mi nelíbil, ale až ho vidím v akci, tak mi to třeba ani nebude vadit. Jo, jenom přijde trošku asi mladý. Já nevím, co je za postavu, takhle, já nevím, co je zač, možná, že to jenom bracha to našeho hlavní hrdiny. Ten je super, to je Ragnar, pokud jste sledovali seriál Vikingové, tak ten hlavní hrdina člověk, nebo lidský hlavní hrdina je Ragnar z toho, z Vikingu, z toho seriálu. Pokud jste to ještě neviděli, podívejte se, moc dobrý seriál, viděl jsem dvě řady, už myslím třetí, nebo dokonce čtvrtá, těžko říct, jsem to přestal sledovat, když nebyla nová řada. Takže jo, Warcraft určitě do kina. Takže se tam potkáme, 2016, říkal jsi tam datum ještě? Mě zajímalo. June. June 2016. To bude teď ve 3D? Takže já to jdu ve 3D, protože tohle chci vidět ve 3D. Tohle chci vidět ve 3D a chci to vidět i ve 2D. A klidně bych se na to zašel dvakrát do fina. Protože Warcraft je něco, co jsem vždycky chtěl vidět. Prostě vždycky měli Cinematics, tak to bylo úplně pasta pro oči. Prostě Blizzard měl vždycky nejlepší grafické Cinematics a prostě ještě má. Nevím, kdo by ho mohl překonat. Jako dnešní technologii už jako každý se mu možná vyrovná, ale oni byli ti první průkopníci, co to vždycky drtili a ničili. Takže pro mě Blizzard je úplně top, co se týče filmačku. A teď to, co já jsem si vždycky přál, udělali prostě Warcraft film. A teď, když už máme Warcraft film, tak chci Starcraft film. Čest. A díky, že sledujete.